Zdravím, vítejte u dnešního videa. V minulém videu jsme si představovali břešní sumku od Miltecu, dneska si představíme od Warrior Assault System. Na úvod si břešní sumku lehce popíšeme, protože na ní není tolik co popisovat a pak si ji jenom lehce porovnáme s Miltec břešní sumku. Tvar je klasický, jako byste čekali u každé břešní sumky. My máme Multicamu, Warrior Assault System ji samozřejmě vyrábí v několika různých provedeních. Zde máte 4 panely mole, 4x3. A samozřejmě jsou opatřeny suchým zipem, takže si tam můžete dát jakékoliv nášivky, vlaječky a tak dále a tak dále. To bylo zepředu všechno, respektive tady ty feature se vrátím, ale zmiňoval jsem to už v minulém videu. Ve spod máte dvě pruženky, na lightsticky třeba. A samozřejmě tady se trošku přemýšlelo nad tím, že když tam budete mít ty lightsticky, tak pokud nemáte teda IR-kový, ale i samozřejmě tam by to teda vadilo, samozřejmě v noci, když je někdo vybavený jistými zařízeními, tak samozřejmě ta pruženka zakrývá větší část, nevím jestli úplně celou, ale myslím, že trošku tam vždycky přečuje. Každopádně většina toho prostoru, toho lightsticku, je překrytá tou pruženkou, takže vlastně to vás to tolik neprozrazuje, což většinou tam jsou jenom takový ty dvě, tři poutka a samozřejmě mezi nimi jsou obrovský prostory, takže tady nad tím asi někdo evidentně přemýšlel. Zezadu samozřejmě máte logo Warrior Assault System a zip a v něm kapsu, která slouží konkrétně na balistiku, na nic víc neslouží. Samozřejmě sumka má tady obrovský panel suchýho zipu, teda musím uznat. Zepředu máte zase ten jemný a zezadu máte ten hrubý. A teď se vrátíme teda k předku. Jak se zmiňoval již v minulém videu, tak Warrior Assault System má trošku lépe vyřešený ten prostor, že ty zipy nemá z vrchu, ale z boku. Takže i když máte nějaký tlustší nosič, respektive tlustší pláty, nebo tam máte měkkou balistiku, nebo tam máte ještě sumky vepředu a tak dále, tak vlastně máte relativně ještě pořád dobrý přístup. Máte tu jednu menší kapsu, to je ta nižší. Tam vevnitř není žádný suchý zip, nic takového, žádné poutka, prostě je to holá kapsa. A v druhé, ta je ta větší, je relativně velký prostor a z přední strany máte suchý zip. A to je vlastně všechno. Nyní si sumku jen krátce porovnáme s miltekáckou. Ty sumky jsou prakticky stejné, takže tam není o čem tolik diskutovat. Jako vidíte, velikostně jsou skoro stejné. Tady vidíte, že ten suchý zip je tak třetinový oproti Warrior Assault System. A tady ta sumka je teda trošku z tlustších materiálů a méně kvalitních zipů, což samozřejmě asi každýho napadne, protože je to prostě, tady to zlej fakt třikrát víc než tohle. Tady ta sumka má ještě samozřejmě možnost jí připevnit na molečko, což Warrior Assault System nemá. Celkově je ale teda vnitřní prostor v podstatě stejně velký. Tady Warrior je samozřejmě kvalitnější a poslouží vám asi trošku déle než, jak jsem říkal, u miltekácký sumky. Nicméně nemám proti ní nic, ale je pořád pravda, že tady to je kvalitnější. Ještě vám ukážu, že rozměrové jsou fakt velice podobný. Jinak v komentáři na minulý video se někdo ptal, jestli se do toho vejde kalachový zásobník. Ano, vejde se, ale takhle, když ho tam dáte jako stanak, takhle. Samozřejmě takhle se tam nevejde, protože kalachové zásobníky jsou přece jenom trošku vyšší. Tady to máte vlastně to samý. Jinak na závěr, tomuhle nemám co konkrétně vytknout. Nevím, jakoby, jestli tomu chcete vytýkat tu feature, že se to nedá předělat zezadu jakoby na moléčko. Mně to osobně nevadí. A materiály jsou kvalitní, zipy jsou kvalitní. Prostor v těch dvou kapsách je velký. Samozřejmě jediný
A tak to je samozřejmě logický a asi s tím počítá každý, že když naplníte tu větší kapsu, tak samozřejmě čím víc tam to budete mít, tak tím víc to omezuje samozřejmě tu menší kapsu, ale tak to předpokládám, že je logický. Já vám děkuji a zase někdy u příštího videa.